Že by si to aspoň snažil schovat, debil, ty vole. Ty vole, někdo je dobrý a vyhnal ty vole, že cheatuje, to je v prdeli. Kámo, kdybys to viděl. Se otočí dozad, ty vole, a přímo na něj zamíří. Ještě troubí, ne? Ču! To si děláš, prdele. Jo? Kámo, já To si reportuju děláš. všechny, ale. Oni to dělají úplně všichni. No, 4 hexy, jo. 3. To dělají všichni, jo. To si děláš, to jsem takový čuráci, ty vole. Teď koupíš čtvrtýho cheatera, ne? A ten jede prostě jenom. Jak jenom koukají nahoru, ne? Kámo, ten tady je dobrá zbraň. Jak mu to převlikává, ty vole. Ten si... Jako... Aha, tady to máš, ty kriple. A ten Mighty Beast, kámo, to je fakt jako král, no. Ten jede, ty vole. Ten se toho nebojí, no. A Hele, ani vidím mu Office, jako jo. vadí, že na něj čumí 9 lidí, víš co, že ho 9 lidí reportne prostě. Ne, Mr. Officer nemám. Ale stejně třeba reportovat. Ale už mají Beasta, už mají Beasta. To štítne a... To je lepší než nějaký tyhle celovečer. Čum jako krejou, ne, tím autem radši. Jak mu to seklo nahoru. No. Tak to jo. Kámo, ten No. type, To je ranař. ten type je OP jak svině, něco ti jebe. Už na ně kouká 17 lidí, kámo. Jak mu to bliká tam a zpátky, ty vole. Já už si udělat level 49, ať to taky můžu rovnou za DMR. Hele, hele, tady. Vidíš ho na té mapě? Jo, já vím, že jsou tady. Tady máš náboje, já nemám. To je sračka. Tohle to mi přijde, kámo, zoufalství úplný. Určitě jo. No je- Jak nevím, pokud se první, to nejde. Jako se dovolal twitchi to v skupině? Co? Ten je skvělej, no. Je to dovolal twitchovat v té skupině? Jsi No, no, ještě myslel, že to je nějaký konzolista. Čech, ty vole. Kámo, ty konzolisti do píči, on čumí, já mu jdu doslova dozad, on vystřelí a je loknutý na mě. Že insta 360, ty vole, 180, Mně se strašně líbí, jak mu to převlikává, ty vždycky do nebe, ty vole. To nevadí, já vidím, kde jsou všichni vole přes zeď. Počkej, já si přebiju tu své PKM, který mi zastřílí všechny jak nic. A už jede, koukej. To si můžem. Jdeme druhý PKčko, vole. Ne, druhý je Merko. Takže Tam měli je všichni dobrý, zlatý že míšák. Ty vole, ale on 30. A jsem to dovedl už. Ne, ještě ne, to ještě stále tohle. Čum jak míří, ty vole. Ty král. Jak mu to bliká, ty vole. Potkáte dobrýho hráče a ty vole. To borec. Ten je hrozně dobrý, no. Prostě beast, vole. A dochází mu náboje, no, frajerkovi. Mighty Beast, no, ty vole. Pé, nechme prosím ten Dobrýho kill. hráče, no. Tak, lodi, přivěd se. 21 lidí na něj čumí. Jak ho to otočilo? Ale dobrý, už jenom 4 squady. 12 lidí. Jo, 8. Co mě baví, ty vole, na něj čumět. Lepší než celá hra. We have a long way
Ty krávo, to je bakárna, ty vole. Na to je jasný blad, ty vole. On prostě běží, střílí a nazdar. A z ničeho nic mu to flikne na nebe prostě. Ty mladé vypíšky, ty vole. Proč? Já bych nastavil, aby vole, ať vypíšte to, ať vypíšte ty kotkalo, že to je moc nápadný. Ty už to přehání, jo? Tohle udělat ještě jako vyskočit ze střechy, vole, s výskokem a poslat tam nějaký střelky. Prej. Poslední squad. Chudáci, ty vole, Jak se smál, kdyby to prohráli, vole. Nějaká C4 blesk. Jako to budem potřebovat, no. Co budem? Už ho vidí, už je vidí. I nalevo je cápej, jo. Prosím tě, vole. No, dej mu. Prej, ale já se schovám za barák. A se zčítili. V pohodě, já mám PKMku. No, Šráci. to je strašný tohle. Chce se mi to ještě vůbec hrát po tomhletom.